Tak a teď už se dostáváme konečně k ukázce. Já předám slovo kolegovi Pavlovi, aby vás mohl zase nabrýfovat dalšíma věcma, co vlastně Synology umožňuje. Takže Pavle, slyšíme se, můžeš si vzít slovo? Tak doufám, že se slyšíme i z mojí strany, beru si slovo. Tak jdeme na ukázku. V rámci ukázky jsme si na vás připravili v podstatě živé demo toho, jak lze zkombinovat služby Synology C2 a Synology na zařízení, který třeba už vlastníte nebo chystáte pořídit, a jak v podstatě z tohoto spojení vytěžit maximum. Já začnu sdílet svou obrazovku a jdeme na ukázku. Tak, teď by měla být vidět moje obrazovka, konkrétně teda prohlížeč, který je otevřen na Synology C2 produktové stránce. Tady vlastně všechno začíná. V případě, že byste chtěli nějakou z těch služeb začít používat nebo ji vyzkoušet, tak určitě doporučuji jít na c2synology.com, kde v podstatě si můžete pročíst jednotlivé funkcionality, které ty služby nabízí. V podstatě vidíte, že tady jsou popsané jednotlivě a zároveň nahoře v menu vlastně po rozkynutí produktu vidíte úplně všechny. Já se tady zaměřím na dvě, respektive na tři, které si postupně projdeme. A ten Synology C2 účet už mám vytvořený, to znamená, já rovnou půjdu přes položku přihlásit. Standard tady vlastně mluvil o nějakých možnostech toho Synology C2. Všechno to začíná tím, že si vytvoříte C2 účet. Ten C2 účet se dá vytvořit buď to tak, že si zaregistrujete účet přímo v Synology C2, případně využijete váš Synology účet, který už vlastníte, anebo potom můžete využít přihlášení pomocí Apple nebo Google, v podstatě použijte jejich single sign-on. V tomto případě já tady mám účet a zde vidíte, ještě se trošku přiblížíme, zde vidíte všechny služby, které já můžu v rámci té konzole spravovat nebo nastavit. Aktuálně jich máme celkem 8, některý tady Standa zmiňoval, a konkrétně se teď podíváme na C2 Storage, což je teda vyloženě úložiště v tom cloudu, a potom se ještě podíváme na C2 Object Storage. Takže obě jsou to úložiště, které Synology v C2 nabízí, a já vám ukážu, jak se dají propojit vlastně na Synology NAS. Začíná to tím, že si teda každou z těch služeb musíme v rámci té cloudové konzole aktivovat a následně se přesuneme do systému DSM, abych vám ukázal vlastně, jak to celé propojit. Začneme tedy C2 Storage, je to ta čtvrtá služba zde. Opět se mi odevře konzole, která mě přesměruje přímo do C2 Storage. A vidíte, že já už tady v rámci té C2 Storage mám nějaké předplatné. V mém případě je to předplatné 1 terabajtu v tom cloudu. Kdybyste to chtěli vyzkoušet, tak máte možnost 30-denního trialu. Tenhle ten trial je prakticky u všech C2 služeb. A vidíte, že v rámci té C2 Storage já můžu používat tu storage dvěmi způsoby. Ukážeme si oba dva. Jeden je Hyper Backup, jak už ten název napovídá, jedná se o zálohu Synology na zařízení do cloudu, a dalším způsobem, jak můžete použít úložiště v cloudu u Synology C2 Storage, je pomocí Hybrid Share, což je tedy hybridní sdílený prostor, který můžete například sdílet mezi jednotlivými zařízeními. Já už tady mám připravené dvě NASky, na které se postupně připojím a kde si vlastně tohleto nastavím. Začnu na té první. A nejprve si tady budu muset vytvořit nějaká data, která budu chtít zálohovat. V rámci té své Synology NAS já si vytvořím novou sdílenou složku, do které dám data ze svého počítače a následně je budu zálohovat do cloudu. To znamená, já si vytvořím sdílenou složku. Zajímaly možnosti vytváření složek nebo respektive všechny postupy, které tady dneska budu přeskakovat, tak určitě čerpejte z již nahraných webinářů na našem YouTube. Pro tu ukázku já budu zcela používat výchozí hodnoty. Mám tady sdílenou složku test webinář a do té já si nahraju data, která mě budou zajímat. Mám tady dva PDF soubory, které jsem si stáhnul předem ze Synology stránek. A mám je teď uložený na tom svém NASu. A tyhle ty soubory já teď budu chtít zálohovat do toho cloudu, do C2 Storage. Budu k tomu potřebovat aplikaci Hyper Backup. Aplikace Hyper Backup slouží pro zálohování dat,
která již mám na Synology na zařízení, do nějakého dalšího cíle. Dneska si budeme ukazovat, jak vypadá zálohování do cíle Synology C2 Storage. Víte, že cílů je tady víc, tomu se dneska věnovat nebudeme. My si vybereme hned ten první, a to je Synology C2 Storage. V tomto případě já jsem už prohlížeči, kde jsem přihlášený do té C2 konzole, to znamená, už to po mně nebude chtít tolikrát zadávat přihlášení k tomu C2 Storage. V podstatě já, když kliknu další, tak mi to rovnou otevře okno, kde já už jsem tedy autentifikovaný do té C2 konzole a pouze si vyberu úložiště, které chci použít. A povolím přístup k tomu zařízení Synology NAS do toho cloudu. Jakým způsobem si mohu pojmenovat ten adresář, který se mi vytvoří v tom cloudu a do kterého budu zálohovat později ta data. A už nastavuju zálohu. Zálohu vyloženě, jak se nastavuje, jaký skýtá možnosti, opět popisujeme v jiných webinářích. Dneska se chci zaměřit spíš na to propojení s tím cloudem, takže opět tady budu přeskakovat nějaké ty výchozí možnosti. Ale mě zajímá hlavně záloha té sdílené složky test webinář, která je zde, kterou já si vyberu a tu teda budu zálohovat. Ostatní věci zálohovat nebudu. Pojmenuji si nějakým způsobem tu úlohu, opět nechávám tady plán a všechny ostatní věci na výchozí hodnotě, ale chtěl bych určitě zmínit jednu věc, kterou tady zmiňoval i Standa. V podstatě v rámci toho zálohování toho cloudu vy máte možnost ta data předtím, než opustí to Synology na zařízení, zašifrovat. V tomto případě, kdyby jsem sem zadal nějaké heslo, se zašifrují předtím, než se odešlou do toho cloudu, takže aby se mi mohlo obnovit nebo číst z té cloudové konzole, budu potřebovat znát tohleto heslo. Opět nechávám výchozí hodnoty. Chvilku počkáme, než se mi to Synology na zařízení autorizuje do cloudu a rovnou dám ano, chci samozřejmě teď zálohovat. Tak, teď už se mi to zálohuje do cloudu a já se podívám do okna C2 Storage, jestli tady dochází k něčemu. Vidím, že ano, mám tady úlohu, kde si vlastně zálohu do té C2 Storage pod tímto názvem, tento NAS, a vidím tady velikost dat, vlastně, které mi to zabírá v tom cloudu. Když se vrátím ještě zpět, tak vidíte, že tady to zálohování probíhá. Nejprve jsem vytvořil ten adresář a teď se do něj začnou posílat ty data, které tam zálohuju. Necháme zálohovat a pustíme se zatím dál. To znamená, tímto způsobem může fungovat C2 Storage jako cíl záloh Synology na zařízení a můžu k tomu použít aplikace HyperBackup, která k tomu zálohování slouží. Teď se podíváme na Hybrid Share. Hybrid Share má funkcionalitu vlastně hybridní sdílené složky, kterou můžu vytvořit v cloudu a potom následně ji mohu sdílet napříč více zařízením. My dneska začneme tak, že si vytvoříme tu sdílenou složku právě v tom NASu. To znamená, opět půjdu do toho NASu, na kterém demonstruji tu ukázku, a v ovládacích panelech vytvořím novou sdílenou složku. A tentokrát ne obyčejnou sdílenou složku, ale vytvořím Hybrid Share. Počkáme, než se mi to načte. Opět vidíte, že potřebuji povolit přístup do toho cloudu a vytvářím si sdílenou složku, která se mi vytváří v tom cloudovém prostředí. Vidíte, že minimum velikosti té sdílené složky je 500 GB, ovšem moje úložiště nabízí větší možnost. Vyberu si nějaký název a vyberu si kvótu té sdílené složky. Tady se bavíme o kvótě v tom cloudu. Máme si třeba 750 GB. Tak, sdílená složka se nám vytvořila. Máme možnost opět zašifrovat ta data, tak si opět zašifrujeme.
A víte, že tady mám sdílenou složku, která tedy bude jakousi kopií lokální v tom Synology na zařízení. Můžu si vybrat nějaký svazek, jaký uložím, případně nastavit další specifika té sdílené složky. Jak už jsem říkal, dneska jedeme na výchozí hodnoty. Toto je důležitý krok tohoto nastavení. Zkusím to ještě víc přiblížit, abyste to viděli. Já jsem si vybíral kvótu té sdílené složky v tom cloudu. To znamená, že já jsem si omezil, že v cloudu ta data té sdílené složky budou mít maximálně 750 GB. A na tomto kroku já jsem schopen snížit tu velikost, kterou mi bude zabírat ta sdílená složka v rámci toho lokálního Synology na zařízení. Prakticky to funguje jako mezipaměť těch dat, která jsou uložena v Synology C2 cloudu. To znamená, já když si tady nastavím 500 GB, jako mám tady ve výchozím stavu, tak těch dalších 250 GB dat, na které nepřistupuji tak často, budou vlastně uloženy pouze v tom cloudu. A v případě, že já ty data budu chtít odevřít nebo s nimi nějakým způsobem pracovat, tak až poté se mi stáhnou z toho cloudu do toho Synology na zařízení. Tohle to právě umožňuje nějakým způsobem lépe pracovat s tím úložištěm toho Synology na zařízení a rozprostřít vlastně ty moje zdroje, které mám na nějaké cloudové úložiště a na nějaké lokální úložiště. Necháme teda 500 GB a půjdeme dál. Vytvoříme si tu sdílenou složku, dokončíme ten postup toho vytvoření. Opět výchozí hodnoty. Víte, že probíhá nějaká inicializace té sdílené složky a její vytváření lokálně. Dále tady vidím, že je aktuálně připojená do toho cloudu. Dobře, tak já si do té sdílené složky hybridní opět nahraju svoje testovací data. Nahraju se mi tady do té sdílené složky a rovnou tady vidíte stav, jestli jsou ty data uložená v mezipaměti, anebo jsou pouze v tom cloudu. Tady nahrávám nejprve do té sdílené složky lokálně v rámci toho NASu, tady jsou uložená rovnou v tom NASu a potom i v tom cloudu. Když se podíváme opět do té konzole, tak tady vidíte, že mám tady v rámci toho hybrid shareu nějaký přehled o tom, jak využívám to své úložiště v tom cloudu. Zároveň tady vidím tu sdílenou složku, kterou jsem vytvořil. Můžu tady vytvářet další sdílené složky, případně dělat jejich snímky, editovat je a podobně. Teď, jelikož se to jmenuje hybrid share, tak nějakým způsobem bych chtěl ty data sdílet s dalším Synology na zařízením. To mám tady také připravené, tak se podíváme na to, jak tam můžu tuhletu sdílenou složku připojit. Překliknu se teda do dalšího Synology na zařízení, vidíte, že to vypadá trošku jinak to prostředí, a opět se podívám do ovládacích panelů, do sdílené složky a budu se tedy snažit o to připojit tu sdílenou složku z toho cloudu. Postupuji úplně stejně, s tím rozdílem, že nebudu vytvářet novou sdílenou složku, ale pouze připojím tu, kterou už v tom cloudu mám. Tak opět počkáme, než se mi to načte a tu sdílenou složku připojíme. Víte, že opět tomu zařízení já potřebuji přidělit práva na to, aby tady mohlo přistupovat do té C2 storage. Klikám další a vidím, že už tady mám vytvořené nějaké sdílené složky. To se mi hodí, tu vyberu. Vidíte, že už jedno zařízení zde připojené mám. Musím zadat ten šifrovací klíč. A připojí se mi opět ta sdílená složka z toho cloudu. Zde mám možnost si vybrat jinou velikost té místní mezipaměti, to znamená, že mohu mít pobočku nebo na zařízení, kde budu mít mezipaměť větší a pak pobočku, kde budu mít mezipaměť menší. Když ten proces dokončíme, tak se nám objeví vlastně nová sdílená složka a podíváme se do ní, zda tam budou ta data, která jsme tam nahráli a synchronizovali vlastně napříč přes ten cloud zpátky sem do toho zařízení Synology NAS na druhé straně. Tak a tady vidíte ty dva soubory, které jsem nahrál do toho cloudu a vidíte jejich stav, že jsou uloženy v cloudu a nejsou lokálně uloženy v tom zařízení. Když ten soubor budu chtít odevřít, musím ji uložit do zařízení a stáhneme se mi v tomto případě do počítače, protože zde nemám nahraný žádný prohlížeč na PDF soubor. Tak, čas webináře se nám posouvá, nicméně nás čeká ještě jedna ukázka další služby, a to je C2 Object Storage. Ten název je velmi podobný, s tím rozdílem, že tady se nejedná o klasické úložiště blokových dat, nicméně objektové úložiště, opět v cloudu Synology C2. Já se vrátím do toho své C2 konzole
Odevřu si tedy ten produkt, který mě zajímá, a to je C2 Object Storage. V tomto případě opět jsem přihlášený, takže mě to automaticky přihlásí. A já si zde vytvořím tzv. Bucket, následně mu přidělím klíče a potom se ověřím pomocí toho NASu opět, aby se mohl s těmi daty nějakým způsobem pracovat. Jdeme tedy na to. Vidíme, jestli tenhle ten název ještě nikdo nemá, nemá. A rovnou si vytvoříme vlastně ten přístupový klíč do té objektové storage, do tohohle oddílu, který jsem nazval test webinář. Tak, máme ho vytvořený a rovnou tady máme v podstatě ID a secret key. Můžeme si je stáhnout pro použití v budoucnu, kde to budeme potřebovat. Vytvořili jsme tady nějaký objekt v rámci toho C2 storage, do které teď budeme chtít přistoupit z toho na zařízení. K objektové storage můžeme přistupovat pomocí jiné aplikace na tom NASu, a to je CloudSync. To znamená, opět se vracím zpátky na Synology na zařízení lokálně a podíváme se na aplikaci CloudSync. Jak ten název napovídá, ta slouží k tomu, aby synchronizovala data z toho zařízení Synology NAS do různých cloudů. Můžu k tomu využít právě i Synology C2 Cloud. Víte, že já když kliknu další, tak to po mně bude chtít ten access key a secret key, který jsem před chvílí vlastně vytvořil. Já se podívám do té C2 Object Storage. Odevřu si ten soubor, co jsem si stáhnul, v něm máme to heslo. A to použijeme pro přístup do té C2 Object Storage. Tak používám ještě jednou aplikaci pro to otevření souboru. Tak. Přesunu se na druhou obrazovku, abyste viděli, jak to vypadá. Je to obyčejný textový soubor. Který obsahuje nějaké ID a nějaký klíč k tomu, aby jsem se dostal do té storage. A tyto hodnoty si teď skopíruju do toho NASu. A víte, že rovnou mi to načte složku test webinar, která je v té C2 Object Storage. A tu tedy budu chtít použít té synchronizaci. Víte, že v rámci CloudSync já mám možnost vybrat si nějakou místní cestu a vzdálenou cestu. Je to klasicky tedy nějaký zdroj a nějaký cíl, které mezi sebou budu chtít synchronizovat. Já budu chtít synchronizovat ta data, která jsem uložil do té složky test webinar. Budu chtít synchronizovat do kořenové složky toho bucketu, který jsem vytvořil v rámci C2 Object Storage. V rámci té synchronizace já se ještě můžu vybrat, zda to bude obousměrná synchronizace, případně se budou ta data jenom stahovat nebo desílat. A opět mám možnost ta data šifrovat. Necháme výchozí nastavení a postupujeme dál. A vidíte, že automaticky probíhá synchronizace. A když se podíváme zpátky do C2 Object Storage, tak vidím, že už tady v rámci toho bucketu mám nějaká data. V případě, že by jsem k těm datům chtěl přistupovat z jiného zařízení, C2 Object Storage je klasická objektová storage, která vlastně podporuje S3 standard, to znamená v případě, že budu mít nějaký jiný server, který bych chtěl využívat ta data, přistupovat k ním, tak právě mohu použít ten endpoint, který tady mám, a použiji to ID a to secret, aby jsem se k těm datům dostal. V tomto případě vlastně ten klíč je pro čtení i pro zápis, takže by se mohl do toho i zapisovat klidně z jiného zařízení než ze Synology NAS. Tak, tohle to by bylo z ukázky všechno. Já se teď přepnu zpátky do prezentace a ještě na chvilku si vezmu slovo, než to předám zpátky Standovi. Tak, teď už byste měli vidět zpátky zase prezentaci.
Synology si představilo souhrn novinek, takovou kick-off prezentaci, takové video, které publikujeme na svých stránkách. Je dostupné hned na domovské stránce, když půjdete na synology.com. A jmenuje se tedy 2023, kde představujeme novinky pro tento rok, co všechno chce Synology představit. Já bych tady chtěl jenom krátce otevřít jednotlivé kategorie toho, čemu se Synology chce v tomto roce věnovat a kde v podstatě se chceme zlepšit anebo doručit nějaké lepší produkty nebo služby právě našim zákazníkům. Rozhodně doporučuji, možná poprosím kolegy, jestli to napíšou do chatu, jestli tam dají odkaz, to video není nějak dlouhé, můžete se na něj podívat. Vlastně Synology v rámci tohoto roku se chce speciálně zaměřit na tři kategorie, jako jsou správa dat, ochrana dat a zabezpečení infrastruktury. A abych tady chtěl jenom velmi krátce vypíchnout nějaké věci, zmínit nějaké informace z těch jednotlivých kategorií. První kategorie je teda ta správa dat. Standard zde ukazoval naše portfolio, ukazoval vlastně naše největší zařízení High Density HD6500, které dokáže pojmout několik petabajtů dat, co se týká nějaké hrubé kapacity. Synology se nechce zastavit v podstatě v tom, že bude mít jenom několik petabajtů, chce mít desítky, stovky petabajtů, respektive chceme nabídnout úložiště, které bude schopno pojmout takto velké objemy dat. A zároveň nezapomínáme na to, že stále je na prvním místě to, aby se ta data dala jednoduše spravovat a byla nad nimi nějaká kontrola, možnost zabezpečení, správa přístupů a podobně. Takže ta message, kterou vlastně zde chci, aby zazněla, je to, že se můžete těšit na větší petabajty dat, než pouze 1 až 5, které aktuálně vlastně nabízíme v našich zařízeních. Tím pádem se snažíme vydat směrem, aby jsme mohli nabídnout větší zařízení, větší škálu možností. Když se posunu dál k té vlastně nějaké ochraně dat, nezazněla tady možnost, kterou nabízíme standardně u našich produktů, vlastně začátkem našeho podnikového portfolia, naše vlastně Synology na zařízení řady plus a výše nabízí možnost vysoké dostupnosti. Funguje to přes balíček Synology High Availability a vy jste schopni, když si zakoupíte ideálně dvě stejná zařízení, z nich sestavit klaster. Klaster vysoké dostupnosti, kde jedna jednotka plní úlohu aktivní role a druhá pasivní role. Je to tedy klaster ze dvou zařízení. V rámci tohoto odvětví se nechceme zastavit tam, kde vlastně teď jsme, chceme pokračovat dál a chceme nabídnout a pracovat na tom, abychom nabídli klastry vysoké dostupnosti, skýtající se z více než dvou zařízení, které budou plně aktivní a budou moct právě dostat svému slovu té dostupnosti a tomu, abyste vlastně mohli v rámci firem nebo těch instalací, které budete nasazovat, zajistit nepřetržitý provoz dat na těch zařízeních. No a poslední kategorii, kterou bych zde chtěl ještě krátce zmínit, je vlastně nějaká ochrana té infrastruktury. Synology již nějakou dobu nabízí směrovače. Aktuálně přicházíme s novým směrovačem, opět jsou o něm informace na našich webových stránkách. Nicméně není to jenom o těch produktech, jak už Standa zmínil, Synology se snaží vlastně nabídnout těm zákazníkům a vyvíjí hlavně řešení. V rámci našich směrovačů je to třeba ochrana sítě. V rámci těchto routerů máte možnost nainstalovat bezplatně balíček Threat Prevention, který je v podstatě obdobou IPS, IDS ochrany sítě. A třeba právě takto můžete dodatečně ochránit nějakou instalaci zařízení, kam dáváte Synology na zařízení, tak obohatit tu infrastrukturu ještě o nějaký síťový prvek, který poskytne dodatečnou úroveň ochrany, ať už těch zaměstnanců, anebo hlavně těch dat firmy nebo toho subjektu, kde ty zařízení budou. Tak to je za mě všechno, předávám zpátky slovo Standovi. Díky. Tak, děkuji Pavle za slovo. Na mě už zbývají poslední dva slajdy. Jenom ještě mezi tím, co jsem se odpojil, tak jsem se vám snažil odpovídat s kolegou Borisem vlastně v chatu. Bohužel na všechny se nedokáže dostat, těch otázek je hodně. Zkuste nám, když tak, buď napsat otázkou e-mail, anebo Pavel ještě v průběhu vlastně losování o tu NASku, tak bude živě zodpovídat ty otázky některé, na které narazí a přijdou mu složitější, tak aby jsme využili
využili jeho znalostí. A už se dostávám tím pádem k prezentaci. Ještě bych chtěl upozornit na naši znalostní databázi, kterou najdete na našich stránkách. Vždycky si tam můžete vybrat přímo kategorii, kterého produktu se to týká, třeba nás nebo směrovačů. Je zde vlastně manuál, jak ty zařízení nastavit. Co bych chtěl vypíchnout určitě, tak je to, že ten manuál je v českém jazyce, takže nemusíte být mákové v angličtině, ale opravdu stačí se tam normálně česky najít ten manuál a krásně si to vaši NASku nastavíte. Jsou tam i třeba zpracované otázky, s kterými se běžně potýká naše technická podpora, takže i ta zpětná vazba vlastně od vás se zase projevuje nejen jako v těch produktech, ale i třeba v této znalostní databázi, kdy máme zodpovězené ty otázky. Je tam toho opravdu hodně, takže doporučuji znalostní databázi a najdete si tam většinu tady těchto vlastně nastavení, které potřebujete. No a pokud byste si nevěděli rady, tak můžete využít vlastně, jak nás kontaktovat. Týká se to také toho, pokud byste náhodou chtěli třeba nějakou lepší funkci, nějakou zpětnou vazbu jste nám chtěli vlastně sdělit. My jsme pak schopní vlastně tomu produktovému manažerovi na centrále rovnou tady tohle poslat, máme na to skvělý systém udělaný a vlastně on se dozví třeba o nějaké funkci, co vy chcete, takže můžete i tady tímto vytvořit tiket a vlastně kontaktovat nás a my pak následně budeme kontaktovat naše kolegy. Tak, poslední slide, který mám na starosti. Určitě budu rád, když se nás přidáte na Facebook Synology Česko. Sdílíme tam informace o produktech, informace třeba o webinářích, takových jednodušších pro uživatele, protože zase je to pro uživatelské prostředí spíš. Různé novinky. Pak máme samozřejmě LinkedIn, kde už jsou zase takové ty serióznější informace, kde cílíme více na naše partnery, tak aby se dozvěděli vlastně o tom, co je čeká, jestli je nějaký webinář, nějaké video o některých produktech, vychází nový produkt, tak aby jim nic neuniklo. No a když jsem mluvil o těch videích, jako je třeba i tady toto video vlastně z tohohle webináře, které vznikne, tak samozřejmě můžete využít náš YouTube, kde všechny tyto videa dáváme. Je tam třeba loňský webinář pro školy, ale samozřejmě tam přibývají i webináře od Pavla, co jsou takové techničtější. Má tam myslím, že 3 webináře, co se týče záloh. A zase tam jsou od Borise videa, kdy se věnuje vlastně rozdílům třeba SSD, hard disky a tak dále. Takže snažíme se vlastně ten obsah toho YouTube stále zvětšovat, tak abyste tam našli všechny ty potřebné informace, pokud byste je třeba nenašli v té znalostní databázi. To je za mě vše. Zase předám kolegům slovo, Borisovi, ale chtěl bych vám velmi poděkovat za to, že jste si na nás udělali čas. Budeme velmi rádi, když nás teda budete sledovat. Přeji vám krásný den.